Čo sa divieť, tam som nových videa a tých očí si nevšimej, ten nechápu, prečo to vypadá, ako kdyby měl monokl, ale nic tam není. Tak jo, jdeme na Overwatch, nezapomeň daleko a to jde výhrat a sdílet, tak to vidí co nejvíc lidí. Tak, mám tady čajíček, mám tady koblížek, tak doufám, že to budou hezký hry. Od pánu cheaterů. Jo, potom asi musím objednat tu rameno konečně. Dorum, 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 ručpek. A konečně se to posunulo, inferno, to bude, dararadam, inferno, dadadadam. Inferno, du-du-du-dum. Okay. Jak se ani nevystřelil. Aspoň ho to napadlo. Let's go. Zatím nevidím, že by měl být cheater. Ten Molotov chtěl dát dál, ale to už. Cizlo, prosím. Firma, to bude nějaký omyl, to bude nějaký žert. Nebo jste si asi spletl číslo. Protože já tam nic nemám. No, je to možný. To je dobrý, naschle. Yeah.
skoro. Stane se. Molikou! A on se upal sám, debil. Ale nevím, proč nemůžu hrát, oni radši budou trojit tamhle trojka, a musím říkat, nevím, jestli to tam ví. Oni vás ve celou dobu věděli, jo, okej. Takhle mě děje, jestli kdo mi to volá, jaká slečna, nebo paní. Se nedělá takhle volat nikomu. Nekresťanskou. Zkoupil v oboze. Hle, jim jeden lípnu. Jsou tam víc fish lidí, no. Třeba Moskou. Moskou. Tohle byla good shot. Byl nechtěnej flash. Tři z pěti hrajou, dva avku, super no. No sko, brother. Blokuj se o něj. Níž moje bota, no. Na ty flashy, kvůli těm flashům, ale tam nic nebylo, jako ne. Nehitoval, neblokoval, ty flashy se dají pochopit, takže ne, čistý. It was clear, but there, teammates, not. We will wait for the next round. Vypadá to bledě a mě se nechce čekat. Takže to necháme na tom jednom chodiláčkovi, co se dostal do Overwatche kvůli jeho kolegu. Dáme si pohov, takže jo, díky za sledování a u dalšího videa se snad uvidíme zatím. Čus!